historických vozů do vrchu už řadu let. Mám za sebou řadu vavřínů z Evropy. Celkovým vítězem historických vozů se stal Petr Tykal. Startoval s Metalexem 1.03. Tyhle, Peťo, kam to budeš dávat? S tím žigulem. Takže to máme tři. Nejrychlejší je se v absolutním pořadí mistrovství České republiky historických vozů. Kdo se